tady dlouho nebylo, co? Doufám, že jste konečně rádi, že to taky slyšíte. Asi někteří budou rádi, někteří asi ne. Dnešní video, o čem bude? Bude, jak se mě někteří hodně ptali na Facebooku nebo i na YouTube, jak by jsem zhodnotil moje první a druhé závody profi. Co jak víte, někteří možná z vás jsem měl 1. května a 10. května. Jedny byly v Pittsburghu a druhé v New Yorku. A co si o tom všem myslím, jak na to koukám, jaký z toho mám pocit a tak. Tak bych vám to teď chtěl nějak trošku všechno shrnout. I když už jsem o tom v jednom mluvě mluvil, jak to bylo v tom Pittsburghu, tak ještě se k tomu trošku vrátím. Hlavně potom ten New York, ten jsem tak dá se říct, jakoby odbil s váma. Moc už jsem tam toho netočil, teda jenom ve městě, ale moc těch závodů jste asi neviděli. Jak víte, tam jsem skončil 16. A co si teďkom o tom myslím, jaký je vlastně rozdíl mezi tím amatérským závoděním a tím profi závoděním. Můj osobní pocit, každý z toho může mít pocit, jaký chce, můj osobní pocit z toho je, že na těch profi závodech vlastně mezi těma závodníkama není žádná rivalita. Vlastně v tom pozadí, kdy jste, oni vlastně mezi sebou vůbec nějak nerivalizujou, jo, tam prostě mezi amatérama, když jste jakoby v tom backstage, jak se připravujete na závody, tak všichni tak nenápadně prohlížejí jeden druhého, kdo je lepší, kdo je horší, jeden si myslí, že je lepší, jeden ne, jo. Prostě a mezi těma profíkama to je tak, oni jsou jako jakby jedna velká rodina, jo. Všichni se tam navzájem pomáhají, všichni jsou kámoši, prostě atmosféra úplně perfektní. Tak s tím jsem byl velmi překvapen, jo, že prostě tam je to úplně také všechno na pohodu. Závody jako takové, abych to řekl, tak nevím, na kolika těch závodech jsem byl. Myslím, že Pittsburgh z mého hlediska měl úplně nejhorší osvětlení, co jsem kdy viděl. A jak někteří z vás asi víte, tak to osvětlení je tam, dá se říct, docela nejvíc. Ale o to ani tak nešlo, ani v těch profi závodech nešlo ani tak jakoby... Tak ne, že nešlo o to umístění, to bych jako kecal, kdybych řekl, že nešlo o to umístění. Samozřejmě, že jsem tam šel s vidinou, s představou, že jsem se chtěl dobře umístit, že jsem se chtěl dobře dopadnout, že jsem chtěl vyhrát tak jako všichni, co tam jdou. Tak jak jsem to viděl tam, nevím, no, měl jsem z toho také všelijaké pocity, ale řeknu vám tak, tam z těch lidí, co tam byli, třeba v New Yorku nás bylo 42, tak prostě, kdybyste mi řekli, koho bych dal na první místo, určitě bych nevěděl, jo. Tam prostě z těch 42 kluků je určitě 41 nebo 42 prostě, co můžou vyhrát úplně všichni, jo. Tady vlastně není rozdělení výškové, tady jsou prostě všichni v jedné kategorii, jo, tak jak je třeba v amatérech, tam je myslím 6 výškových kategorií. Tam jsou všichni stejní, takže tam máte třeba kluky, tam jsem měl dva kamoše černochy, co měřili ještě snad o půl metru víc než já. A pak nějaké Aziaty, co jsou ještě o hlavu a půl menší než já, jo? Takže když se ti dva postaví vedle sebe, tak je daleko těžké prostě, daleko těžko hodnotit, kdo z nich je lepší, jo? Prostě tam ty postavy fakt těch borců vypadají perfektně. A hlavně v tom pozadí, když stojíte, jako je v tom backstage, když se na ty kluky tak dívá, tak si řeknete, ty jako zase není to až nějaký taky extrém úplně, jo? Že byste viděli jako to. A pak když je vidíte na tom podiu, no, když vidíte fotky, tak si říkáte, to není prostě možné. Jo, že oni prostě vypadají obrovští, prostě, jo, jakože záda, jo, prostě všechno, ruce, jo, bomba. Tak jak někteří říkají, že prostě men's physique, že necvičí nohy, kdybyste tam viděli některé ty borce, jaké měli prostě balony, jo, tak to bylo prostě neskutečné. Jo. Akorát, že prostě se nosí dlouhé kraťasy, tak to prostě není vidět, ale to už je zase druhé téma, co zbytečně lidi řeší a dělají si zbytečné starosti ze všeho a pak z toho mají vrásky. Jo, takže prostě tenhle pocit, bych to řekl, fakt takový všelijaký, jo. Ani dobrý, ani špatný, tak je najednou prostě taková velká příprava, všechno bylo takové, jo. Každý den jsem to prostě strašně prožíval, tréninky, dieta, a najednou prostě za ty dva týdny se to tak sfouklo a najednou nic, najednou to bylo takové vevnitř jako prázdné, jo. Teďkom hnedka samozřejmě začnete přibírat, že po závodech. Ne, že byste začali špatně jíst, to ne, to zatím se jakoby držím, jim dá se říct vyloženě dobře. Cvičím pořád, ale předtím, když jsem třeba jezdil 2 hodiny kardio denně, teďko můžu samozřejmě tolik nejezdím, jezdím o někdy ráno, někdy jak mám čas a chce se mi, tak ho jezdím i večer, někdy jezdím jenom večer, někdy jezdím jenom po tréninku. Teď cvičím jakoby docela těžce, nebo snažím se zvedat trošku váhy, ještě tak měsíc a pak zase se do toho je tak nějak pořádně opřu.
Jestli budou nějaké další závody nebo ne, to nevím, ale možná budou. Asi v říjnu, protože vlastně v říjnu, nevím, jestli to víte, budeme mít v Praze Evels a Olympii, kde určitě budu na stánku v Nutrendu. Doufám, že se přijete podívat. No a potom vlastně bych hnedka další dva víkendy měly být závody, jedny v LA, jedny v San Diego, tak snad se půjdu podívat, možná zavodit, uvidíme. To ještě tajemství, takže to nikomu hlavně neříkejte, jo, to se ještě uvidí. Ale abych se vlastně vrátil ještě k těm závodům, já vždycky to chtěl říct tolik, tak se mi to potom všechno plete. Poznal jsem tam spoustu perfektních lidí, ale myslím si, že závodění jakoby na té amatérské úrovni je jakoby v uvozovkách daleko víc profi, než ty profi závody, tam, kde jsem byl. Jo. Třeba když jsme byli v Orlandu na závodech, tak tam to bylo krásné. Jo. Tam to prostě bylo obrovské všechno, prostě parádní, rozcvičovna, posilovna. A tady, když jsme byli v Pittsburghu, tak to vlastně bylo v takovém vojenském muzeu. Jako ta hala byla pěkná, ale prostě jakože profi závody jsem si takhle vůbec nepředstavoval. New York, ten byl prostě na hotelu v Hiltonu. Myslím, že to byl Hilton nebo Mario, teď nevím, abych nekecal. Prostě někde tam jakoby za New Yorkem kousek. No vlastně, nevím, no, měl jsem se takový úplně zvláštní pocit, jsem si říkal, tyjo, jak to všichni vidí, jenom ty fotky, jo. Vidíte ty závodníky, bomba, jo, prostě paráda, si každý představuje, jak to je všechno obrovské, jaká to je show, a přitom, to vůbec, je to show, ale prostě není to taková show, jak byste si všichni jak byste si představovali. Samozřejmě někteří lidi psali, jo, že vypadáš tak nebo tak, nebo vypadáš tak nebo tak. Ono je fakt úplně jedno, jak vypadáte ráno před závodama nebo jeden den před závodama. Důležité je, jak vypadáte na těch prknech pod těma světlama. Stojíte tam asi minutu, jo, nebo v uvozovkách. Jo. Je to tam s tím pozováním úplně jiné než prostě v amatérech. Jo. Tam prostě... U ní už dá se říct, my jsme se o tom bavili s Kaťou Kyptovou, ta tam vlastně závodila taky v New Yorku a říkala, že ti rozhodčí se vlastně vůbec nedívá. Oni prostě už ví, kdo bude ta první jakoby desítka, tu vyberou a pak už jim je to víceméně úplně jedno. Takže tam už to prostě jenom odsejpá, oni už volají prostě čísla, dávají vás tamhle takhle vedle sebe, do řady, zepředu, zezadu se podívají, další a takhle to jede. Jedno jsem se taky bavil s Tomášem Burešem a ten říkal taky, že byl nevím na kterých závodech, že ti rozhodčí se prostě vůbec nedívají. Jo? Ale tak o to vůbec jako nejde, fakt vám říkám, prostě pokud tam nemůžete vyhrát $1,000,000, že by se vám nějak změnil život, tak je to prostě fakt jenom taková jedna část té cesty, vlastně toho životního stylu, který děláme, to je cvičení, ta zdravá strava, jo, prostě ten, to všechno, co k tomu patří, taková extra motivace navíc. Ale řeknu vám to tak, že vlastně všichni ti, co to prožívali se mnou, nebo co to prožívali se mnou, tak to bylo pro mě úplně mega. Vůbec jsem to prostě nechápal, byla to prostě neskutečná podpora, bylo to takové vlastně super, že vlastně s tolika lidma, které vlastně já vůbec ani neznám, ani jsem je nikdy neviděl, ani o ní nic nevím, tak vlastně vám tak fandili, drželi vám palce, nebo jste mi drželi palce, jste mi fandili. Tak vlastně to zklamání z těch závodů bylo takové vlastně, že já jsem se vám chtěl nějak odvděčit za to, že to prostě za tu vaši jakoby důvěru a dopadlo to tak nějak jakoby... Ne, nechci říct jako, že blbě, protože ono to jako blbě nedopadlo, no vlastně už jenom dostat se tam a stát s nima na tom podiu, jako byl zážitek, ale prostě takové, nevím, tak to prostě nějak rychle uteklo, nebo já nevím, nebo jsem se tak dlouho těšil a tak rychle to uteklo, že ty pocity jsou takové smíšené. Určitě bych jsem chtěl závodit znova, je to, jako stojí to za to, je to fakt sranda, prostě zažijete spoustu nových jakoby pocitů, věcí, zážitků, které prostě normálně nezažijete, jo. Takže tak, no. Takže snad příště to bude lepší, snad příště zase budu mít vaši podporu. Kdybych ji náhodou neměl, tak to budu muset nějak zvládnout bez té podpory, ale doufám, že v tom zase budeme spolu všichni. Ještě bych vám chtěl říct, abyste si nedělali zbytečně hlavu z nějakých věcí a nestresovali se, jak z některých těch komentářů prostě někteří lidi je úplně vidět, že prostě, že se stresují úplně z takových věcí, že mi to prostě ani do hlavy nejde, takže buďte v klidu, jestli je to men's fyzik, jestli je někdo větší, jestli je někdo menší, jestli nosí kraťasy, nenosí kraťasy, nikdo to vůbec tady nejde, prostě děláme to prostě na pohodu a protože nás to baví, nikdo nás do toho nemusí nutit. Kdyby jsme tady tím vším nechtěli procházet, tak to neděláme, tak děláme jiný sport nebo neděláme žádný sport, kolik lidí na světě je, co nedělá žádný sport a taky žijou a taky jsou šťastní, takže
takže si s ní vemte příklad, že? Tak jo, tak snad se vám trošku tak nějak shrnul, jaké byly ty závody, jaké z toho mám pocity. Možná se vám toho moc ani neřekl, protože vlastně ty pocity ani víceméně, nevím, jsou takové průsvitné. Ani ne špatné, ani nedobré. Ta cesta do té Ameriky, vlastně ty dva týdny, kdybych to shrnul, tak fakt stála za to, jo. To se mi strašně líbilo. Věřím, že se vám líbily videa, snažili jsme se, nebo brácha se snažil co nejvíce natáčet, dělali jsme fotky. Snažil jsem se vás motivovat, jak vy motivujete mě, takže to bylo vlastně zase, jak říkám, takové vzájemné. Snad to někomu pomohlo, mě to pomohlo, takže bomba. No a nic, teďkom se budu snažit natáčet zase nějaké videa tréninkové, něco z kuchyně, nějaké jídla, nějakou motivaci. Máme připravený nějaký seminář se Slávkem, co chceme dělat v brzké době u nás. Budeme dělat nějaké další videa, připravuju blog svůj, kde budu dělat videa internetové stránky, tak snad se vám to bude líbit, snad budete spokojení. No a to je asi tak všechno, jinak doufám, že se uvidíme brzo a mějte se skvěle a čus!